Zdeněk Troška, Zdenku, my vás rádi vítáme opět na Frekvenci 1. Hezké dopoledne. Dobré, hezké dopoledne a já vás rád vidím taky, pánové. No tak, to je společný, to nás těší. Nicméně naším včerejším hostem byl herec Martin Zounár a ten vám pokládá úplně první otázku. Pojďme na to. Zdenku, řekni mě, kde jsi jedl ve svém životě nejlíp udělané ryby. České udělané ryby. Jestli si vzpomeneš, kde si vlastně opravdu si užil jako největší mňamku v životě ryby. Já si myslím, že si vzpomeneš. Tady. Tak zdravím tě. Děkuju, Martine. Samozřejmě si to pamatuju. Bylo to v Horažďovicích. Když jsme natáčeli film Slunce seno, tak jsme bydleli v Horažďovicích v hotelu Modrá růže. Tam jsme říkali na křižovatce, tam jsme říkali na stopce, protože tam vždycky každý zastavil a zase auto nastartoval. No, mohlo hrozný spaní. Nicméně, Mirek Zounár, otec Martinův, je, nebo byl teda vášnivý rybář, ale nejenom, že byl úžasný rybář, on byl ale úžasný mistr kuchyňského umění v přípravě ryb. A já si pamatuju, že jednou měl asi 2 dny volna a šel lovit ryby. Podařilo se mu s těmi rybáři a s těmi známými, se kterými se tam dal okamžitě dohromady, nalovili asi 8 druhů ryb a všechny ty ryby nám připravil Mirek v té kuchyni, v tom hotelu mu dali prostor. Měli jsme candáty, úhoře, štiku, kapra, pstruhy, prostě výběr. Všechny ryby možný, ale udělaný takovým způsobem, to byla úplně královská tabule, že to bylo něco, ano, jak říká Martin, nezapomenuté. Takže máte v tom jasno, prostě Horažďovice a tam to proběhlo. A Mirek Zounár. Když jsme, Zdenku, teda u, řekněme, jídla, je pro vás jídlo v životě důležité? Chodíte teda třeba do restaurací, ochutnáváte nové věci, nebo zvete kamarády, vaří se, prostě jak ti to chutná, to žrádlo. Je to přesně... To se na mě podívejte, to vidíte, co pak, já si tu hubu ošidím, to jdete... V mým věku už, jako žádný takový nějaký vášně a sex je to vůbec už. Fergangenheit, zapomenu to, sežeru na všechno, na co přijdu. Mimo 2 věcí. To je škraloup na mlíku. A pak nesnáším kozí sejra nebo kozí mlíko. To mě smrdí. Mm-hmm. Jinak úplně všechno, potvory z moře vytažený. Všecko naprosto s velkou radostí a chutí. Teď jsem se vrátil právě z Francie minulý týden. Oni se vůbec nezměnili. Je to stejně pořád lakomá, opatrná pakáž, ty Francouzi, jako byli vždycky a v podstatě nemám rád, protože mě nedali najíst. Já jsem byl úplně z toho jurodivej, představte si, že jedete takovou dálku až do Toulouse, tamhle na Pyrenejím. A ta rodina, která mě znala, byla i v Česku, viděli, jak se tady žere u nás, jo. Tak ona mě přivítá v tom vedru 40 stupňovým, jak byli. A říkala, Zdeněk, ale my jsme vegetariáni, pano, nevadí, já mám zeleninu taky rád, nemusím mít pořád, že jo, maso. No ale dneska, protože je takový vedro, tak budeme mít studený oběd. Taky nevadí. Pánové, ten oběd se skládal před krm kousek melounu žlutého, ten jeden stroužiček. A hlavní jídlo byl okurkový salát s tím crème fraîche, tam byla ta jednu lžíci, tam prdla do toho, aby náhodou se nepředala. K tomu 2 krajíčky ty její hubený bagety a zákusek, nebo potom, že jo, ten, to byl ten sýr, tak tam byly 2 druhy toho sýra a k tomu 1 krajíček toho chleba. Tak jsem je proklel a říkal jsem, jestli jsem vás už 38 let neviděl, tak vás dalších 38 let vidět zase nemusím. A v té rodině, u které jsme byli se známými, který nám půjčili jejich dům, tak jsme tam byli první týden jako s nimi, to jsme zažili hladu. A pak když odjížděli, tak jsme jim mávali, protože by nás tam nechali, tak jsme mávali jako orvára, tohle to jděte do prdele, jsem říkal. A hned jsme sletli do auta a letěli jsme do první vesnice, tam jsme si koupili takovýho jídla, 5 baget. Já jsem si hned naflákal 5 nebo 6 volských vok na pánvičku a z tu bagetu jsem si celou. A konečně jsem říkal, já jsem tak rád, že jsem Čech, že nejsem Francouz. Zdeňku, vy jste chodil na střední školu, zůstaneme ještě na chviličku ve Francii, ve francouzském Dijonu. Jak jste se tam dostal? No to byl zázrak, protože to bylo v době toho pražského jara, toho závanu té demokracie, která tady jako ta doba se změnila k lepšímu od toho roku 66, 67, 68, 69, tak to tam nějak končilo. A právě se znova otevíraly takzvané československé sekce, které vznikly v roce 1920 ve Francii. To byly takový ty vzájemný výměny, kulturní jako, a tak dále, jasně. Prezident Beneš to zakládal, pan profesor Spíšek a tak dále. Takže jako bylo to takový jako slavný nebo známý. Známý liceum, pochopitelně za války bylo zavřený, pak bylo otevřený od roku 45, 46, 47, 48. zase zavřeli až do toho roku 66 nebo 67, protože za socialismu se jezdilo studovat do Moskvy.
No a představte si, já jsem šel, vycházel jsem v 68. jsem vycházel z devítky, šel jsem na gymnázium do Strakonic, na humanitní větev, protože matika, fyzika, chemie, geometrie, ani ťuk, pane, ani ťuk. A takže ale jazyky mě bavily a měli jsme jako první jazyk, jsme měli francouzštinu, takže jsem jako jásal, plesal, neboť jsem ji už dělal jako sám, neboť Československá televize tenkrát vysílala francouzštinu pro samouky, uváděla to Mařenka Drahokoupilová, Jirenka Kačírková a Monsieur Le Grand, nebo jak se jmenoval, nebo Leclerc, to je jedno. A můžu vám říct, že mě to hrozně jako ta řeč okouzlila. My jsme měli němčinu a ruštinu samozřejmě, ale ta francouzština zněla jinak a krásně. Tak jsem se na ní vrhnul, tím jsem měl takový jako lehčí náskok. Přišel soudu ředitel tenkrát na hospitaci, tak jsme se hlásili, on řekl, tamhle troška ještě jedna dívenka, vy umíte docela dobře francouzsky, nechcete jet studovat do Francie? No já v 15, 16 letech nebyl sám ani v Praze, tam jsme jezdili vždycky s jezedákama na výlet, rozumíte? Kde se podívat do zoologické zahrady, jak vypadá Wembley a jak se říkalo, a potom hned do Bílý labuti kupovat cíchy a záclony a tak dále. No ale nicméně škola mě donutila, paní profesorka a ředitel, abych se zúčastnil konkurzu. Já ten konkurs udělal, no a odjížděl jsem ve 17 letech na 3 roky do Francie. 3 roky jste tam byl. 3 roky, to byly 3 lety studium v Dijonu, v Burgundsku. Zdenku, jak zpětně hodnotíte vaše účinkování v pořadu Talentmanie? Je to pro vás dobrá vzpomínka nebo špatná vzpomínka? Výborná vzpomínka, úžasná, měl jsem velikou radost, ze začátku jsem se toho obával, protože opravdu, co tam někteří lidi předváděli, to bylo naprosto tak zbláznění, ale když se to pročistilo, tak najednou si uvědomíte, že opravdu máme tady spoustu velice šikovných, sympatických a milých lidí, kteří teda ukazujou to, co umí a jako před mnohými se člověk musí sklonit, protože je to obdivuhodné a měl jsem z toho velikánskou radost. Poznáte lidi, kteří žijou život aktivně, že opravdu něco dělají, o něco se snaží, že nesedí jenom u počítačů a u videoher a tak dále, že ta mládež chodí tancovat, ať je to breakdance, nebo ať jsou to folklorní tance, ať zpívají a tak dále. A tohle to mě strašně jako pohladilo po duši, že ty děti nejsou až tak zase, jak se říká, jsou zatracovaní na tom špatně, že opravdu je jenom o to je postrčit, ukázat jim cestu, navést je a oni už si sami potom vyberou a dělají něco. Dobře, já myslím, že to stačí. Na naší první otázku tady je druhá. Jak vycházíte, Zdeňku, s filmovými kritiky? No já s nima nikam nechodím. Oni chodí na moje filmy. Ale rozumíte, já vám něco řeknu. Hlejte, už svatý Augustín říkal, lépe, když nás budou gramatikové, tehdy dneska kritikové, pomlouvat, než aby nám lidi nerozuměli. A o tom to je všecko, rozumíte tomu. Můj, řekněme, jako diskur, neboli rozhovor v uvozovkách z kritiky, začal vlastně už druhým filmem mým, to bylo Slunce, seno, jahody. Tam na mě křičeli, řvali, co jsem si to dovolil natočit za film, že to je urážka československého občana, české vesnice, důchodce a tak dále, že to je vulgární, že to je fekální humor a takhle na mě řvali. No já jsem na ně koukal jako vejr a můžu vám říct, že jsem potom říkal, víte co, přátelé, pojďte. Uděláme tady takovou dohodu. Sejdeme se tady ode dneška za 5 let a řekneme si, kde bude ten film a kde bude vaše kritika, váš názor. Jestliže ten film bude zapomenut a diváky teda úplně odmítnut, hluboce se vám omluvím, ukloním až k zemi a už žádný film dělat nebudu, půjdu do kláštera. Podívejte se, on uplynul 28 let od natočení prvního filmu a ten film se stál skutku teda kultovním snímkem, protože já si myslím, udělám co, když přijdete se ptát do Hoštic, kde se netrhnou davy lidí, autobusy, dovolenky, lidi tam jezdí pořád a já pořád stojím mezi vraty a pořád se s nimi fotím a fotografuju a slyším od lidí, kteří znají ty filmy úplně z paměti, jak je to baví a jak je to v podstatě její film. Když už jsme u té kritiky, ať to dorazíme, kdo je vaším, řekněme, pozitivním, největším kritikem, jinými slovy, na čí názor vydáte, na kom vám záleží? Ale tyto z kritiku není v podstatě nikdo. Jsou to mý kolegové, mý kamarádi, mý přátelé, kteří říkali, povedlo, nepovedlo, tady si měl udělat, tady si neměl udělat a tak dále. Ale víte, je to o tom, že mě je líto toho, že kolikrát jako osobní záležitosti pronikají do profese a to by nemělo být. Když mě paní X nebo Y nemají rády, tak ať na ty filmy nechodí a nepíšou o tom, ale aby jenom plivali jedovaté sliny a tak dále, to se neslučuje s novinářskou etikou a s jejich profesí. Tak já to vůbec nečtu. A vždycky o tom filmu rozhodne divák a čas sám. A Zdenku, při našem minulém rozhovoru jste řekl, že vás nejvíce naplňuje režie opery. V čem je pro vás ten takzvaně operní adrenalin?
Operní adrenalin. Víte, opera, to je vážná mutka, opera, to je moje opravdu veliká láska a já jsem šťastný, že mi bylo umožněno opravdu několik těch inscenací jako udělat. Opera, to je vizuální záležitost podpořená tou nádhernou muzikou. Je to pochopitelně omezenější než film, protože musíte počítat s tím, že máte jenom možnost tří vstupů na scénu, ale když se to udělá jako velice šikovně a tak, jak to má být, tak si myslím, že to vyjde. Musím zaťukat, protože jsem udělal tady ve Státní opeře Dvořákovu Rusalku, ale tak, jak opravdu ten Dvořák s tím Kvapilem si to představovali. Ten pan Dvořák s Kvapilem napsali na titulní stránku partitury Lirická pohádka o třech dějstvích a to je daný. Tak tam nemůže nikdo jezdit na motorce, nikdo tam nemůže jezdit v autě a tak dále, nebo tam souložit, protože jste taky viděl chvíli inscenace Rusalky. Je to pohádka. A o tom to je. Kdyby ten Dvořák chtěl, aby se ta opera odehrávala na skládce za městem, byla by tam. Tak tenkrát skládky taky byly, tak bych to taky mohl napsat, ale protože to byla půvabná, ta muzika o tom mluví, to je romantická. Ty nádherný texty toho pana Kvapila, takže prostě to, co se děje na té scéně, je kontraproduktivní, když to takhle vezmete. Viděl jsem děsivou Rusalku, jak z Londýna, tak z Paříže, tak z Lyonu, tak z Bratislavy. To prostě to je, nebo teď z Mnichově naposledy, to jsou urážky takového rázu, že bych opravdu ty lidi nakopal do prdele zepředu, aby se zpamatovali, aby prostě tu klasiku takhle neničili. Vy teď něco připravujete pro operu novýho? Ne, já jsem dělal, poslední operu, kterou jsem dělal pro České Budějovice a pro otáčivé hlediště na Krumlově a byl to Webrův Čarostřelec. Nádherná práce s bezvadnými lidmi a na té otáčivé scéně v Krumlově to bylo opravdu pohádkové. Zdeňku, vy už jste to lehce nakousl, ale přeci jenom minulou neděli vidělo vaši komedii Doktor od Jezera Hrochů přes 2 miliony diváků, což tedy klobouček ještě jednou. Děkuju. Myslíte při práci na novém filmu na to, že prostě ten divácký ohlas se od vás očekává? No já jenom prostě, když dělám ten film, tak chci, aby ty lidi se bavili, aby byli ve stejném zaujetí, jako to děláme, když dělám pohádku, tak aby byli okouzlení tím pohádkovým světem, když děláme komedii, tak aby se smáli a aby byli potěšení a aby se sami v tom viděli, aby se v tom našli a aby byli teda spokojení. A máte někde v hlavě vzadu... Chtělo by to zase 2 miliony. Nesmím zklamat. Ne, to ne. Samozřejmě, že máte film, o kterém víte třeba, že na to přijde jenom pár lidí, jak jsme třeba dělali Poklad hraběte Šamaré, což byla záležitost s fantastickou Blankou Bohdanovou, Eduardem Cupákem a Pavlem Pípalem a že to byla záležitost, řekněme, dneska bychom řekli pro... No pozor, relativně nedávno to dávali, já jsem to viděl. To opakovali někde prostě. Ale pak na druhé straně máte Řachandu, takže řeknete si, ano, já chci, aby ty lidi, kteří přijdou se podívat na můj film, se uvolnili, zasmáli na těch 95 minut nebo na 100 minut, zapomněli na svoje problémy, aby šli z toho biografu s úsměvem a v pohodě. Dobře, držíme palce. Naším pondělním hostem bude mladá herečka Andrea Kerestešová a vy se, Andrej, můžete na cokoliv zeptat. Co by vás tak zajímalo? No, je to velice krásná, půvabná, nádherná mladá dívka, která opravdu byla pánem Bohem obdařena všude. Já si myslím, že by toho měla využít. Jednou to je herečka, tak to musí prodat. To je jasný, to musí potěšit miliony a miliony mužské populace v kině a před televizní obrazovkou, protože je vždycky radost se podívat na něco dokonalého. A mě bych zajímalo, jestli by točila i se mnou, kdybych jí požádal, že mám pro ní nějaký nějakou hezkou roli v nějakém filmu. Stačí, to je přímo nabídka. Budete v pondělí poslouchat a Andrea vám určitě odpoví. Dobře, děkuji. Zdenku, moc děkujeme za návštěvu a držíme palce, všechny projekty vyjdou. Těšíme se na další návštěvu tady u nás. Děkuji vám, přeju taky všechno dobrý a mějte se krasopisně. Děkujeme. Taky.